Už tam budeme. Kde? Proč? Tak pojď. Nemá cenu utíkat. Stejně si tě najde. Ne, Eragon. Co si jen počnu? Co to je? Tvoje smrt. Bože můj. Kam utíkáš? Už mi neutečeš. Ale pane, to jsem já. Já vím. Ale víš, že když mi někdo uteče, tak sežeru kohokoliv, kdo je v mé blízkosti, že? Za Eragonem. Konečně sněžná planina. Kam oko dohlédne, tam bílý sníh. Tamhle je. Zorko! Eragone! Jsem tak ráda, že tě vidím. Víš, jaké to je? Pokaždý, když skončí zima, musím zemřít. A ty tomu nezabráníš. Ale ne, určitě to nějak jde. Že jo? Obávám se, že ne. Musí přijít jaro. Ale Eragone, co když tě pak nikdy neuvidím? Uvidíš. Jako kdyby nikdy nemělo být zase zima. Vždyť jsem v každé zimě. Ale co když zima nebude? Proč by neměla být? Kvůli ozonové díře vytvořili ji lidé. A teď je málo sněhu. Každým rokem sněhu ubývá. A zvětšuje se šance na to, že zima už nikdy nebude. Tak to mi je líto. Ale uvidíš mě,
Až půjdeš na onen svět se mnou. Jako až zemřu? Ano. Slunce teď hlásí první jarní dny. Co si já mám počíst? Co když opravdu zima nepřijde? Nemůžu přeci jen tak skočit ze skály. Tím se tam skočila kvůli Gefionovi. A kvůli mě by si tam neskočila? Viděla jsem tu skálu. Hitají a s tím nic neuděláš. Ale Eragone, bylo mi ctí, teď už se budu muset přemístnit. Eragone! Kde jsi? To snad ne. Eragone! Ne! Sníh spadl ze střechy. Ty brga, to bylo rovno na naše auto, lidi. Z ty střechy, fakt, jako to spadlo. Bože můj, to světlo roztaje. Ale co bude s Gefionem? Říkal, že jsem kvůli němu skočila z útesu. Co si teď beze mě počne? Musím se vrátit. Za chvíli tam budeme. Jo, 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 za chvíli. Hele, už tu jsme. Super, bez tebe bychom si toho ani nevšimli. Kde to jsem? Proč mě nepustí? Tady odsud není cesty úniku, nemusíš se snažit. Ano, nemá to cenu. Vy o tom můžete vědět. No, taky nás zajali. Taky jsme nic nedělali a doteď nic neděláme. Jste to ani neskusili? Co, stejně by nás chytili? To snad není pravda. Proč tu jsem? Nemůžu se ani pořádně hýbat. Hej! Co je? Tak dělejte něco, ne? Tak to přeskočte, když to jde. Ne, nejde. Všechno jde, když se chce. Ne, tady to prostě nejde, chápeš to? Podívej, kde až jsme. No super. Já mám ale taky svůj domov a chci se tam vrátit. Copak ty to nechápeš? Tady odsud není úniku. Nemluvte na mě. A co to je vůbec, jako... Co to má být? V tom se můžeš schovat, když na tebe třeba prší. Nebo když sněží. Je to velice užitečná věc. Ještě chceš odejít? Jo, chci domů. A proč vůbec chceš domů? Co je na tom tak zajímavého, že tě sežere šelma? Ne, mám tam rodinu. Rodinu? Jo, mám tam svou klisnu. Teda, měl jsem jí tam. Teď utekla. No vidíš, to už je konec. Venku se bez lidí prostě neobejde. Hej, obejde. Je houževnata. Určitě se obejde. No jasně, to chci vidět. Helejte se, koně, musíme prostě zdrhnout. Tak už jdeme domů? Jo, už jdem. Holky, jdem domů. Jo, už jdu. To jsou lidi. Gefion! Gefione! Sko! Co tu děláš? Když jsem ti zlomil srdce. Srdce jsem ti zlomila maximálně taky já. Promiň. Vrátíme se domů. Dobře, ale tyhle koně potřebují taky provětrat. Nepotřebujeme. Jak tak koukám, potřebujete. Nebojte se. Když to říkáš ty, tak nás odsud dostaň, ha? Tohle nemůže být přece tak složitá věc. Hele, jde to normálně otevřít. No, a kdo je pak tady inteligentní? Pojďte. Jo, jo, to je moje klisna. Jestli mě něco sežere, tak si mě nepřejte. Víceméně... Svoboda! Jupi! Hele,
Pojďte. Já nikam nejdu. Já taky ne. Flamingu, tak pojďte. Je to tu super, můžeme si dělat, co chceme. Vydržím, musím jít taky. Zůstat nechci, počkejte na mě. Rogonech, no, víš, mluvila jsem s Eragonem. Vážně, a jaký byl? Nikdy jsem ho neviděl. Ale toho přeci pořád ještě můžeš vidět, podívej. Vidím ho. Vidíš, Eragon je sníh. Aha, tak to by mě nenapadlo. Hele, už jsme skoro doma, tamhle je ten útes. Ještě aby nás cestou něco nezabilo. Jděte. Co by nás chtělo asi tak zabíjet? No já nevím. Pojď za mnou. Za mnou. Vrátíme se zpět k lidem. Bude všude klid. Budeš bez ohrožení. Jen pojď, nestyď se. Co to je? Tohle ministádo se nikdy domů nevrátí. A co ty, Claire? Bože můj, kde je?